Zdravím všechny diváky, divačky, potrhedy, fanoušky světa čar a kouzel a jinak by to ani nešlo, u milionáře tady nemůžu být sám. Vítám v dalším soutěžním pořadu Báru, autorku známého podcastu Neplecha ukončena. Ahoj. Ahoj, Vojto. A samozřejmě ji zdravím při naší 15 otázkové soutěži, kterou se Bára dneska pokusí překonat. Stejně jako všichni ostatní soutěžící, pokud by prošla celou hru, tak na konci by získala kus našeho merče pro vás do soutěže, který bychom pak společně rozdali. Stejně jako ostatní má k dispozici tři nápovědy. Jednou z nich je obligátní 50 na 50, druhou je naše známé reparo, které umožní soutěžícímu se rozhodnout, že na tu otázku tu nápovědu využije a pokud by se náhodou jednou spletl, může svoji odpověď opravit a vybrat tu správnou z následujících třech možností. A tou poslední je samozřejmě nápověda Bradavické knihovny, kterou pro nás ale zastupuje Google, takže v případě, že by si Bára nevěděla rady, tak má možnost 30 sekund vyhledávat potřebnou informaci a na základě toho se pak rozhodnout, co teda zvolí. Takže to jsou naše základní jednoduchá pravidla a můžeme se pustit do soutěžení. Máme ještě dotaz. Určitě. Když jsme chtěli Googlem, tak mi teď napadá, můžu využít když tak i svoji bradavickou knihovnu místo Google. Samozřejmě. Myslím si, tady, že... Já jsem tady zuna v dosahu. Takže samozřejmě, když by to byla jakákoliv uh, podobná věc, tak myslím si, že není problém. Vlastně se to. Dá se říct, si rovná, jenom budeš listovat stránkami místo uh, webovými, takže to si myslím, že není nic proti ničemu. Dobře, super. Tak se do toho teda půjdeme pustit a začneme. Doufejme jen zahřívací otázkou. Výraz hopšup prášok se objevil ve slovenské verzi překladu Harryho Pottera. Co by s tímto práškem měl kouzelník udělat, aby ho správně použil? Buď za A šťupnout, nebo za B ochutit ovesnou kaši, za C nakrmit sovu, anebo za D hodit do krbu. Tohle je velice zajímavá otázka, Vojto. <laughs> Všechny ty varianty mi připadají lákavé, rozhodně bych vyzkoušela. No, možná bych ho nešňupala, to bych asi vyřadila rovnou. Ale ten efekt by mohl být zajímavý. Samozřejmě správnou odpovědí je za D, hodit ho do krbu. Případně s ním nakrmit sovu a tu hodit do krbu. Ne, dáme dlouho. <laughs> dáme tady D, je to samozřejmě správná odpověď. Je to takový trošku mým, bych řekl, z Harry Potter světa, co si pamatuju. Tak tenhle ten slovenský překlad jako hodně lidí velmi pobavil, když ho viděli a u nás je to samozřejmě výraz letax, který zastupuje tenhle ten prášek, v angličtině tuším flu powder, nejsem si úplně tak. jistý, takže je to tenhle ten prostředek pro cestování kouzelníků. Já si pamatuju několik jako klipů, kdy se tomu streameři, youtubeři jako docela, docela, se jako bavili nad tady tímhletím pojmem, který asi jako úplně nečekali, když viděli tu verzi uh, slovenskou. Já mám třeba ze slovenských překladů nejradši kulíka, dulíka a bubíka. Z Miskačerova. Tak to upřímně ne? vůbec nevím, jakou, jaký mají překlad. Huj, duj a luj. Tak to je taky dobré. <laughs> mm. A to je jako Louis, nebo to je prostě Louis? Ne, jako Jo, fakt jsou takhle, jo. jo. Pokud jsem to správně pochopila, já jsem to slyšela jenom od kamarádů Slováků. Aha, já, já zase jako jsem slyšel i třeba překlady eh, k pánovi prstenu, jaký tam byly zajímavé některé ty, ty, pojmy. I vlastně, co se týče hry potra, tak některé. Já mám třeba docela rád slovenskou verzi kolejí, tam mi přijde docela nápaditá a pěkná. A na druhou stranu jsou tam věci, které se jim prostě moc nepovedly, ale to asi je taky věc názoru. Jsme na to zvyklí, na tu češtinu. Tak k nám to možná přijde prostě lepší i jenom kvůli tomu, i když já si teda stojím za tím, že česká verze je lepší než slovenská co se týče překladu, jako takového. Já si myslím, že to vůbec by se nemělo srovnávat, protože ty přístupy k těm překladům jsou úplně jiný. Mm. Že my překládáme doslovně, když to na Slovensku je zvykem překládat jenom základní věci mm. a většinu věcí nechávat. Takže pro nás je nepochopitelné, že to nemají přeložené, a pro nás je zase pro něj zase nepochopitelné. Že my překládáme pro ně hrozně moc věcí, a to je právě i u pána Prstenů všude. Je to tak. Mě je to tak. Mně, to, mně to přijde hlavně teda spíš, že mají trošku kontrast vůči prvnímu dílu a prvním dvěma a zbytku, kdy vlastně v těch prvních dvou se to snažili takhle ještě dělat, kdy tam spoustu těch pojmů přeložených je. A pak od toho postupně ustoupili, což jim potom nadělalo v některých překladech docela jako problémy ono tam se totiž změnila překladatelka. Tam byla původně jedna paní a zbytek knih od trojky, myslím, nahoru překládala Olga Kralovičová a ta se snažila úplně to nechávat ideálně bez překladu. Jo, jo, já vím, že, že, tam je docela zásadní rozdíl a proto právě i Slovákům to zase naopak přijde u nás divné, kdy máme skoro všechno vlastně přeloženo a spíše překvapivé, když je ten výraz v tom původním, v té původní variantě. I když občas se stalo, že něco se nepřeložilo a pak, když se zjistilo v dalších pokračováních, že to má nějakou tak se tam občas ten překlad objeví až později. Pamatuju si, že to je u, v případě Láskorádových, kde to jméno je někde zmíněno, myslím, že ve čtvrtém knize, a pak se mm. objeví vlastně v překlo, přeloženo až od dílu pátého. Takže i nám se to občas povedlo v té verzi. Mm. I třeba Brousek je podle mě v šestce ano, jako Prim a potom v sedmičce jako Brousek. Já si taky myslím, že to je možná dokonce i v nějakém ještě předchozím díle. A mm. mám zase pocit, že zase není tohleto to jméno byť je totožné, není to stejný kouzelník, ale že je tohle jméno zmíněno podle mě ve fanfarpálu v průběhu věků. Kde ne, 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 Některé z knize, uh, že je to vlastně stejné příjmení, ale není pak už přeložené. Není to tak? On je podle mě ještě jeden Scrimge, to je Brutus nebo tak nějak hmm. a to je někdo z fanfarpálu, ale myslím si, že v šestce se objevuje zmínka jo, jo, o určitě. Scrimge, který v té době je ale vedoucím oddělení těch kouzel. Jo, jo. A on se... Z toho stane ministrem kouzal, ale je tam zmínka i vyloženě o Rufusovi a je nepřeložený v té šestce. Ano, myslím. ano, já si taky myslím, že. To, že to, na možná v pátém díle, ano. Tak to jsme probrali, ten zajímavý překlad. A abychom se samozřejmě vrátili k tomu, že jsme v soutěžním pořadu, tak se podíváme na otázku číslo dvě. Kolik filmů bylo v rámci série Harry Potter natočeno? Buď za A5, za B6, za C7, a nebo za D8. Samozřejmě počítáme sérii Harry Potter: Fantastická zvířata, ne. Mm -hmm. Lákalo by mě dát cace, sedmičku, protože to je taková magická, ale neudělám to. A správná odpověď je 8. Označíme tedy D8. Je to samozřejmě pravda, protože poslední díl Harry Potter a Relikvie smrti byl při natáčení rozdělen na dvě části, a tím pádem těch filmů, přestože Knih je sedm, tak filmů je osm. I když ono se údajně jako docela uvažovalo o rozdělení i některých jiných epizod nebo jiných dílů, myslím, že se to uvažovalo snad už v případě třetího dílu, že by se rozdělil na, na dvě části. Nakonec se od toho upustilo a zůstalo to až právě u dílu posledního. Máme tady i druhou otázku úspěšně za sebou a podíváme se na třetí. Tady musím zmínit, že otázku poslal jeden z členů našeho kanálu, kterým, kterému za to děkuji, Jerry Boulder, který vypsal právě otázku i se čtyřmi možnostmi, a vy zase budete mít do dalších dílů možnost tímto způsobem přispět. Opět vám přidám před natáčením nějaké další epizody příspěvek, kde se budete moci zapojit. Myslím, že tahle otázka nenadělá báře nějaké větší problémy, ale přesto jsem ji do milionáře zařadit chtěl. Otázka zní, jak zní prostřední jméno Hermione Grangerové. Buď je to za A. Jane, za B. Jean, za C. Joan, anebo za D. Jessica. Je to Jean za B, ale ta otázka je docela dobrá ve výsledku. Myslím, že mockrát tam to jméno nebude zmíněno. Možná ve uh, filmu vůbec a v knize to nebude úplně často, kdy zazní prostřední jména postav. Jo, v knize to tam jednou je. Teďka přesně nevím ten moment, ale mně se na té otázce moc líbí, že ona původně, nevím, jestli to víš, Hermiona se měla jmenovat Hermiona Jane Granger. Tak to, to jsem byla původní varianta. No, původně Rowlingová plánovala, že to její prostřední jméno bude Jane, jenomže ona potom se rozhodla, že Jane bude prostřední jméno Ambridgeové. Mm -hmm. Protože Ambridgeová, to je v, pětce v tom procesu soudní, je Dolores Jane Ambridge a rozhodla se, že když už teda to dala Ambridgeové, tak prostě vlastně nemůže mít Hermiona, i když ona občas používá jedno jméno dvakrát, tak tady nechtěla mít prostě dvakrát uh, prostřední jméno pro Ambridgeovou a Hermionu, takže to z Jane změnila na Jean. Takže mě to na chvilku jako trošku zmátlo. Trošku i si myslím, že si pamatuju ten moment, kdy to zazní. Podle mě je to při tom, kdy jim právě zmíněný Rufus Brousek předává dědictví od Albuse Brumbála. Tak tam si myslím, že jsou vždy zmíněna všechna tři jména, nebo včetně toho prostředního i Urona, i Uheryho, že je tam vlastně vždycky uvedené to kompletní jméno, což jinde moc není. Myslím si, že fakt si jako nevybavují jiný moment, kde to zazní ale pro uh, znalce Harryho Pottera tohle je otázka, kterou většinou si myslím, že zvládnou a poradí si z ní. Což se stalo, takže můžeme pokračovat dál, máme za sebou otázku číslo 3 a jména se budou řešit i v otázce čtvrté. Které jméno nepatří jednomu z bratrů Peverelů ze známé pohádky z bajek Parda Bídliho? Buď za A. Kadmus, za B. Antioch, za C. Ignotus a nebo za D. Amikus? Je to Amikus, za protože to je brácha od Alekto. Jsou to sourozenci Karouovi. Ano, je to správná odpověď, je to tak. Patří tohleto jméno jednomu ze smrtijedů, který se objeví. Možná se objeví už v šestém díle, nějak v rámci vlastně nějakých událostí, ale hlavní roli hrají až v díle posledním, kde se stanou profesory ve škole Čar a Kouzel Bradavicích. Amikus vyučuje obranu proti černé magii, i když asi se z toho stala spíše černá magie, zatímco jeho sestra Alekta byla profesorkou studia modlů. Tady v tomto posledním ročníku, který vlastně hery ani nenavštěvoval. Máme za sebou tedy úspěšně první čtyři otázky a čeká nás pátá, která by v klasické verzi milionáře znamenala takzvaný záchytný bod. Pro nás to znamená jenom hezké překonané čísilko v rámci počtu otázek. A pátá otázka se bude týkat nejoblíbenější kouzelnické sportovní záležitosti, tedy fanfrpálu. Kolik osob na košťatech musí být na hřišti, aby mohl proběhnout soutěžní zápas ve fanfrpálu? Buď za A 12, nebo za B 13, za C 14, a nebo za D 15. OK, tak tady budu potřebovat chvilku, abych si to spočítala. Ale budu počítat nahlas, tak se mě jenom nekoukáte. Takže máme tři. Já si myslím, tak, takhle, dopředu si myslím, že to je 15. Ale radši si to ověřím. Než to ještě není moje odpověď. Ano, ano. A do Čechu ještě neklikejte. Pro mladší ročníky pan Čech, pokud se nepletu, dřív milionáře moderoval. Úplně v té první české verzi. Takže máme že jo, tři střelce, brankáře, dva odrážeče a chytače. Sedm hráčů zase magicky, že jo? Takže dohromady 14, plus tam ještě musí být rozhodčí, takže 15. Takže označíme teda D15? Je to tak. Je to samozřejmě správná odpověď. Tohle byl takový pokus o chytáček a myslím, že se na něj chytilo docela dost lidí, když jsem kdysi dělal nějaký kvíz, kde jsem tohle to zařadil, protože na rozhodčího se občas zapomene a věřím, že je to i kvůli filmovému zpracování, kde vlastně sice se madam Hůčová objeví, myslím si, že pouze v prvním díle, možná v druhém, to si teda nejsem jistý. A od té doby vlastně v rámci Fanfrpálu se o rozhodčím vůbec nemluví. I v těch knihách to není úplně nějaké časté téma, přeci jen teda je zmíněn rozhodčí třeba finálového zápasu mistrovství světa a podobně, ale je to věc, kterou spousta lidí si třeba u toho neuvědomí. Stejně jako když by se tak někdo ptal na fotbal, na hokej, tak je člověk schopný zapomenout, že tam jsou ti rozhodčí a bez nich by ten zápas proběhnout vlastně regulérně nemohl. Já zrovna na toho rozhodčího asi nezapomenu, protože je úplně jedna z mých nejoblíbenějších scén z jedničky, z knížky, která mě hrozně mrzí, že nebyla ve filmu, tak bylo, když Snape soudcoval jeden ten zápas. Ano, ano. Já si myslím, že byla nezapomenutelná scéna a myslím si, že díky ní já teda rozhodčího neopomenu asi. No, ano, ano, tam se Severus Snape ujal soudcování druhého nebelvírského zápasu. Myslím, že proti Mrzimoru, který nakonec nebelvír také vyhrál. Je to možný. Takže my jsme celkem úspěšně překonali první patro otázek a půjdeme se podívat na otázku šestou, která se bude týkat zase rodiny Darslových, i když tak trošku nepřímo. Jakou vojenskou hodnost měl pan Fabster, který hlídal psy tetě Marč, když byla na návštěvě v domě číslo 4 na Zobí ulici? Buď byl za A major, za B plukovník, za C plukovník, anebo za D generál. No, já vím, že v angličtině je to kolonel, fabster, a jsem si skoro jistá, že to je plukovník. Ale ještě zatím chvilku popřemýšlím, protože je pravda, že překládat kolonel do češtiny není úplně tak, jako generál to není, major taky ne. A no, jasně, musí to být plukovník, protože podplukovník by bylo něco jako subkolonel, doufám. Takže já budu riskovat, já budu odvážná a dám za C, i když si tím nejsem 100% jistá. Takže označíme teda C, -čko, plukovník? Mm -hmm. Teta March vlastně e, měla 12 psů, o které se starala nebo je chovala, a jen jednoho raťafáka, jak je to v českém překladu, vozila sebou a ostatní nechávala na starosti panu plukovníkovi Fabstrovi. Takže je to správná odpověď. E, teta Marš byla taková docela zajímavá postava, která se tam objevila jenom jednou, ale myslím, že je nezapomenutelná pro většinu čtenářů a diváků. Vzhledem k tomu, co se v té scéně s ní stane, tak si myslím, že málo kdo zapomene na to, jak se proletí uh, ve formě takového lidského balónu, potom nad Kvikálkovem. A díky tomu si pamatujeme i plukovníka Fabstra. Ano, <laughs> je to tak, je to tak. Máme i tuhle tu otázku šestou úspěšně za sebou a můžeme se asi rovnou posunout na tu sedmou, která se vrátí k tomu, co jsme řešili v otázce páté, tedy k fanfarpálu. Jakým skórem skončilo v finále mistrovství světa ve fanfarpálu mezi Irskem a Bulharskem? Buď za A 170-150, za B 170-160, za C 180-170, anebo 190-180. OK, tady nevím. Vím, že tam ten rozdíl bude malý, ale tohle jsou moc podobné věci, takže já se podívám na Google. Budeš googlit? Mm -hmm, budu googlit. Dobře, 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 dobře. Tak se uh, připraví tady moje stopky a mm -hmm. k dispozici tady bude mít bára 30 sekund na to, aby si výsledek tohoto utkání našla. Uh, já přečtu ještě jednou otázku, jakmile dočtu možnost D, tak zapínám stopky a můžeš začít. Okay. Takže ještě jednou sedma otázka, na které využíváme nápovědu Bradavické knihovny zní, jakým skore skončilo v finále mistrovství světa ve fanfarpálu mezi Irskem a Bulharském, buď za A 170-150, za B 170-160, za C 180-170 a nebo za D 190-180. Můžeš právě googlit, co jen budeš potřebovat. Časomíra běží a prostor na to najít správnou odpověď bude, doufejme, dostatečně dlouhý. Časomíra vypršela právě teď. Já zrovna jsem si otevřela stránku, na které si myslím, že to najdu. Tak Takže, můžu si to ještě sam, Samozřejmě, to je, takhle to přesně je. Pokud najdeš jakoukoliv webovou stránku, můžeš ji teď prohlížet a najít si potřebnou informaci. Já potom doplním, proč jsem se rozhodl tu otázku i dát takhle za mě možná nízko. Protože se dá její výsledek za mě dobře odvodit, pokud si člověk pamatuje průběh toho utkání. Ale to možná i trošku napovídám. Jo, už mám odpověď. Hmm. A odpověď je za B, 170 k 160. Je to správná odpověď. To, proč jsem to říkal, je, že pokud si člověk pamatuje průběh toho zápasu, tak samozřejmě asi každý si vzpomene, že Viktor Krum chytil zlatonku. Je to dost asi známá informace z tohoto zápasu a vědět ji bude většina fanoušků. Ale docela dobře se dá zapamatovat, že Irsko bylo výrazně lepší, vlastně všechny body nazbírali pomocí gólu, tím pádem museli vstřelit 17 gólů a já si pamatuju právě z knihy, že Bulharsko za celou tu dobu dalo jenom jeden gól. Takže tímto, tímto matematickým, touto matematickou operací se dá dobrat číslu 160, ale samozřejmě chápu, že ne každého tohleto, že mu to zůstane v paměti, obzvlášť když jsou to čísla. No, já na svoje matematické schopnosti moc radši <laughs> ne nekladu důraz. A hlavně já jsem si právě nebyla jistá tím, jestli dali jenom jeden, dva nebo tři ty góly za tu dobu. Dokonce. Ono přece jenom tam se dějou jiné věci, že jo, mě tam zajímalo mnohem víc, co se děje v té kabině, že jo, než co se děje při zápase. Jo, jo, to, to věřím, no, to, to samozřejmě chápu. Já právě jako celkem sportovní fanoušek si celkem pamatuju průběh toho zápasu, kde si myslím, že oni ten gol dali poměrně pozdě že to bylo někdy až v pozdější fázi zápasu, v rámci toho, kdy už se tam strhla nějaká ta melá ohledně těch uh, leprikonů a podobně, že to bylo někdy až v pozdější fázi a vlastně bylo celkem jasné, že ten zápas nemůžou vyhrát a proto se ho Viktor Krum rozhodl ukončit po svém stylově s tím, že dvakrát zrakvil chytače soupeře. Takže... Uh, zprav... Já si pamatuju... Pardon, promiň. Já si pamatuju, že, zla, že Hasan Mustafa měl zlatý knír a zlatý hábit. <laughs> tak knír bych si nespomněl, hábit bych věděl. <laughs> no ale každopádně s nápovědou, ale i tak jsme uspěli. A teď se podíváme do Londýna, do jediné kouzelnické nemocnice. Co se nachází v posledním, pátém patře, nemocnice svatého Munga? Buď za A nic, nemá pět pater, nebo za B je to oddělení otrav lektvary a blinami, za C je to oddělení kouzelných infekcí, anebo pistro pro návštěvníky a nemocniční prodejna. V pátém patře se podle mě nachází bystro pro návštěvníky, což já jsem glosovala, když jsme to četli s mými, s mými posluchači, že je to vlastně hrozně vtipný, že v nemocnici, která nemá výtah, dají bystro do pátého patra. Oh yeah. nemocní, jo, bez noh, místo hlav mandarinky nebo dýně, nebo co to tam bylo, tak chudáci, aby měli aspoň čaj, tak musí se táhnout do pátého patra. To, to musím říct, že uh, mě to napadlo taky tahle ta věc, když jsem si to četl, že jako když mají ještě přízemí, které se vlastně do těch pater ani jako nepočítá, myslím, že, že tam je ještě přízemí pod tím, takže to není prostě ne, tam. Ne, že se nebo nejcítná. Možná, nebo ne, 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 možná tam je nula jako napsaná, jako že se to počítá jako nula. Je to možné. Já vím, že je tam pět dalších, nebo pět mm. pater je rozepsaných v rámci toho, uh, toho plánu, takže je velice zajímavé, že umístili tohleto místo, které vlastně asi většina těch pacientů, kteří nemají nějaké větší problémy, asi potřebuje navštěvovat, tak chodit z prvního patra, kde právě byly ty zranění způsobená kouzelnými tvory, takže různě pokousaní a poranění lidé, tak jako nevím, jestli pan výsli, si byl schopný zajít, i když asi těm pacientům to donášeli pak na ty, na ty pokoje, ale když si chtěli dát něco sami, tak to asi nebylo úplně praktické, no. Každopádně, odpověď to byla správná, žádnou nápovědu jsme nepotřebovali. A poprvé se dneska v otázkách, u otázky 9., zaměříme na fantastická zvířata. Podle učebnice, fantastická zvířata a kde je najít, existují tři druhy trolu. Který z uvedených tedy neexistuje? Buď je to za A horský, za B lesní, za C říční, anebo za D skalní? Já budu asi taky, nejsem si s tou odpovědí úplně jistá, ale zkusím to, myslím si, že to je za B že není lesní. A mám proto vysvětlení, jak jsem k tomu došla. Horský je určitě, že jo, to je ten troll, který napadne hry v jedničce, jestli se nepletu. Říční bude podle mě taky, protože trolové jsou typičtí tím, jakoby v klasické mytologii, že žijí pod mosty, jakoby většinou v potoku, u nějakého potoku nebo řeky a oni vlastně, že tradičně vybírají mítné od lidí, kteří přechází přes mosty. A skalní mi připadá, že se to je tam mezi tím se rozhodují, mezi lesním a skalním. A připadalo mi, že skalní se k trolovi přece jenom hodí víc, že asi se trol bude cítit líp kolem skal než v lese. Navíc v zapovězeném lese žádný trol není a kdyby existovaly lesní trolové, tak by rozhodně byly v zapovězeném lese. Takže já zkusím lesního. Opravdu označíme teda B, nevyužiješ žádnou nápovědu, pořád máš obě dvě k dispozici. Tak ta druhá se dá využít zpětně, ne? právě, právě že ne, musíš se rozhodnout, jestli chceš to reparo na tu otázku. Využít. Je Jako takhle, jo? že už musím teďka ještě než... To je to jsem nečekala. A když si zvolím 50 na 50, tak si budu moc vybrat. <laughs> ne, ale, ale samozřejmě, samozřejmě... samozřejmě... ti vypadnou, ale jako můžu ti říct, že já mám dopředu určené, co vypadne. Není to tak, že bych se teď, že jsi mi něco řekla, tak já mám označené tady vedle u sebe v dokumentu, co přesně vypadne za dvě možnosti. Takže... Jo, No tak jo, tak já zkusím to reparo pro jistotu. Takže dáme teda, použijeme tedy nápovědu reparo, což znamená, mm. že Bára teď může označit jednu odpověď, pokud nebude správná, má odpověď mm. číslo dvě. Tak jo, tak já zkusím lesní. Za B lesní není správná odpověď. Mm. tak vidíš to, takže skalní zkusím, protože jsem přesvědčená o tom, že říční to doufám teda není. Uh, je to pravda. Spra Špatná odpověď nebo správná v tomto případě, ale jediný z těchto druhů, který neexistuje, je zade skalní troll. Oni totiž skalní jsou opři, pokud se nemýlím. Já jsem právě přemýšlela, jestli to nebude souviset s obrama, že ti kolem skal. No. Já jsem si to tady i vypsal. Největší a nejnebezpečnější je horský troll. Lesní troll má kůži světle zelenou, a některé exempláři mají zelené nebo hnědé vlasy, které jsou řídké a rozcuchané. Říční troll má krátké rohy a někdy bývá chlupatý. Má na červenalou kůži a často ho najdeme, jak se schovává a číhá pod mostem. Takže to si říkala naprosto správně, tohle ta uh, tradiční. Uh, kteří z legenda tam byla napasovaná. Tady celkem dobrou nápovědu mohla být hra Hogwarts Legacy, kterou nevím, jestli si hrála. Tam, tam ne. lesní trolové jsou. Jo, já Hogwarts Legacy, mě na to hrozně moc lidí přemlouvalo, že si to mám zahrát, že to mám komentovat, ale já jsem ten typ, že když hraju počítačovou hru, tak já s tou postavičkou neumím chodit. Takže pro mě je docela problém hrát hry, protože já mám dva bráchy, jak jsem byla malá, tak u nás počítač vždycky okupovali bráchové a já jsem jenom sledovala, mě k tomu nikdy nepustili, takže jsem se vlastně jako nikdy nenaučila ty postavičky pořádně ovládat, takže vůbec hry, hry, takhle. Ale myslím, že by tě ta hra určitě bavila a stojí za to. Je teda škoda, že hlavní příběh za mě není to nejlepší na té hře, že mm. jeden z vedlejších příběhů jedné postavy je lepší, než ten hlavní děj, který to má, ale za mě ta hra byla velice povedená, já jsem si jí moc užil. Mm. Takže tady ale dobře, že jsme nápovědu nakonec použili, ještě nám pořád jedna zbývá. A my se podíváme už na desátou otázku, která nám startuje, to nejtěžší patro. A už mám skoro vyčerpáno. Kdo vstřelil první gól v hry o debitovém zápase Fanfrpálu proti Zmiozelu? Buď to byl za A. Markus Flint, za B. Angelina Johnsonová, za C. Katie Belová, a nebo za D. Alice Spinetová. Ty jo, ty mě s tím Fanfrpálem dneska trápíš. Můj nejméně oblíbený téma, fanfrpál, o kterým si nikdy nic nepamatuju. A ah, je, je, tak to mě mrzí, že jsem je, se trefil je. zrovna takhle. Nebo ne, oblíbený téma, já ho mám ráda, ale jenom v takové jako určité míře. A tohle no. už je třetí otázka. A třetí, tak jako byl to zápas proti Zmiozelu. Já, jako mě, moje první věc, která mě z hlavy napadá, je, že to byl Markus Flint, protože by mi přišlo dobrý vlastně jako v rámci zápletky, že hry začne hrát a první co, tak první Prohrába. golda, první golda někdo z protějšího týmu. A dokonce si myslím, že Markus Flint opravdu byl střelec, <laughs> že se nepletu. A já asi si vezmu nápovědu 50 na 50. Použijeme teda nápovědu 50 na 50 a po ní nám zbyly možnosti B, Angelina Jonesová, anebo za C, Katie Belová. No, tak dobře, že jsem si ji vzala, protože tento nebyl. A tady jako popravdě si vůbec nejsem jistá, tak to vezmu abecedně a zvolím Angelínu, protože začíná na A a protože možná mi připadá taková trošku výraznější a většinou mi přijde, že když se mluví o těch střelkyních, tak se začíná Angelínou, pak Katie. Tak vlastně, jak to máš seřazený ty, tak si myslím, že jsou seřazovaný většinou i autorkou v rámci toho děje, což samozřejmě vůbec neznamená, že to takhle bude, ale zkusím prostě Angelínu označme teda B. Angelina Johnsonová. Alice Spinetová dala v tomto zápase druhý gól z trestného střílení. Markus Flint snižoval později na 20-10 a poté dal pět gólů, když Harry vlastně se snažil udržet na tom koštěti a nastřel pět gólů, aniž by si toho nikdo všiml. Tím pádem finální skóre toho zápasu bylo 170-60 poté, co Harry chytil za tonku. A první gól zápasu dala opravdu Angelina Johnsonová. Je to tak. Já, já, právě mám ten problém že vymanit se z toho, že já strašně dobře si pamatuju první díl. Tím, že jsem mm ho -hmm. slyšel jako tolikrát, tak mi ty otázky vlastně, jako samozřejmě bych asi nevěděl všechno, ale já jak to slyšel v tom podání Jiřího Lábuse asi stokrát, tak si mm -hmm. pamatuju, kde jakou hovadinu a pak je mi strašně těžký si určit, jestli si to budou ostatní pamatovat taky. Ono to je těžký celkově, že jo? Každý si pamatuje něco jiného. A nejde si pamatovat všechno, nikdo si nepamatuje všechno. No to, to asi tak je, ale vidíme, že i tak jsme se dostali do nejvyššího patra otázek a ještě pořád soutěžně. A další otázka už neboj, už doufám, jak se dílá, <laughs> <for> ale nebude. <laughs> Budou tady jiné otázky, bude tady teď třeba zařazování. Ale já jsem jako ráda, jo, protože mě aspoň opravdu trápíš, což se málo kdy u kvízů stává, to je, myslím, docela lichotka. Tak to jsem rád, tak to, to jsem velice poctěn, tak uvidíme, jak tě potrápí otázka 11. Do které koleje byla ve čtvrtém díle zařazena studentka Natálie McDonaldová? Buď za A do Mrzimoru, za B do Nebelvíru, za C do Havraspáru, za D do Zmiozelu. Natálie McDonaldová je ta studentka, kterou J.K. Rowlingová do té knihy vypsala, protože ta holčička měla, uh, myslím, loukémy, se se neplotu, nebo nějakou akutní formu rakoviny její maminka jí skontaktovala ohledně toho, že malá už je na tom špatně a že by hrozně chtěla, myslím si, že si chtěla přečíst právě, ne, asi ne, čtvrtý, asi třetí díl, že to by jí tam nestihla vepsat. A ona jí tu knížku, pokud se nepletu, poslala předtím, než byla vydaná. Ta holčička si ji přečetla a pak teda bohužel opravdu umřela. A J.K. Rowling potom nevím, jestli ještě stále teďka, ale zůstala v kontaktu s její mámou. A vím, že ještě spoustu let po dopsání ho potra. Spolu v kontaktu byli, že se dokonce navštívili, když byla potom J.K. Rowling v Kanadě, protože ona byla z Kanady, z Kanady, pokud se nepletu. Tohle všechno vím, jo. Ale do které byla koleje zařazena, já já řeknu už teďka rovnou, že řeknu Nebelvír, protože mi to dává největší smysl, že by zařadila J.K. Rowling do Nebelvíru. Protože hlavně v minulosti, v době, kdy ty knížky vycházely, tak opravdu pro ty děti ten Nebelvír byl prostě ta kolej. A myslím si, že tam ta konotace s tím, že to byla holčička, která bojovala s takovouhle vážnou nemocí. A tím důvodem, proč ji tam vlastně vůbec vypsala, protože ona jako, myslím si, že to je dokonce snad jediná postava, která, krom se Flamela, která byla vypsaná, která byla vyloženě jakoby založená na existující naší opravdové postavě nebo člověku takhle. Takže prostě zkrátka z tohohle důvodu zvolím nebelvír, ale jistá si tím nejsem. Je to naprosto správná úvaha. je to pravda, Natália McDonaldová byla zařazena do Nebelvíru, je to tam jenom tak okrajově změno, je to ale velice známý příběh, který se s Harrym Potrem pojí. Já si myslím, že dokonce jí J.K. Rowlingová poslala i nějaká skripta nebo prostě obecně poznámky, které měla i do dalších dílů a že ona si asi už všechny ani nestačila přečíst, já jsem si o tom případu taky četl a bylo to prostě tak, měla nějakou velice vážnou formu rakoviny, která bylo jasné, že prostě bude nevylečitelná a proto maminka tady této Natálie poslala dopis nebo žádala J.K. Rowlingovou o nějakou formu uh, toho, že by si mohla její dcera ty příběhy přečíst dříve. Mně teď napadá, že já mám pocit, když si na to takhle vzpomínám, já jsem to zpracovávala, ale už je to skoro dva roky, podle mě, a já mám pocit, že ona si to nestihla přečíst. Je to možné, že to nečetla? Mně teďka, teďka, došlo, že já si myslím, že totiž, než se ten dopis k J.K. Rowling dostal, tak já mám pocit, že ona mezi tím už zemřela. A že J.K. Rowling už potom kontaktovala jenom tu její mámu, Jestli se nepletu, nebo že tam bylo ještě něco takového, že možná to bylo ještě o to smutnější, že bohužel se to k ní, ne... ale teďka nechci kecat, ale dá to se to možné. najít. Já, já vím, že určitě řela jako určitě velmi brzo v rámci mm. toho, toho, kdy se k ní buď ty věci dostaly, nedostaly a možná i proto potom vlastně uh, se rozhodla J.K. Rowlingová její jméno do příběhu zařadit. Mm. Jedenáctou otázku máme tedy za sebou. Myslím si, nechci tedy lhát, ale že už si rozhodně nejdál ze všech soutěžících, kteří prozatím prošli tímhletím milionářem. A půjdeme se opět podívat do učebnice Fantastická zvířata a kde je najít. Který z následujících tvorů není ministerstvem kouzel hodnocen jako nudný, tedy jedním X, ale jako dvěma X? Neškodný? Nebo lze ochočit? Bude to za A. Kvůl, za B. Hrabák? za C trůsto červ a nebo trpaslík. A všichni ti ostatní jsou hodnocení jako X. Ano. Z těch, jsou jeden, jeden z nich je hodnocený dvěma X. Ostatní hmm. jsou jedno X. Tedy jsou nudní podle všeho. Už hmm. ten výběr věřím, že nevypadá, že by to tak mělo být. Já si myslím, že já si myslím, že vím. Pro... Nebo respektive nevím to, ale myslím si, že se to dá odvodit, protože 2x je neškodný, ale zároveň lze ochočit. A z toho, co my tam vidíme, tak podle mě jediné zvíře, které jde ochočit, tak je hrabák. Kterého jsem chtěla říct už předtím. Aniž mě to napadlo, protože uh, hrabák dokáže být lehce škodný, že jo? Nebo respektive <laughs> je neškodný, ale rozhodně není nudný. Uh, na, tlustočerv, ten je nudný, to je jasný. Trpaslík si myslím, že není úplně nudný, ale nej, nelze rozhodně ochočit. A gůl podle mě za prvé je poměrně nudný, protože jak říká sám Ron, tak jenom sedí na půdě a vě. A taky si myslím, že nejde ochočit. Hmm. Tam je, ale vlastně ono to nemusí znamenat obojí. Buď je neškodný, nebo lze ochočit. Jo. Ono Aha. je to buď a nebo, podle mě. Nebo já jsem to tak vnímal z té knihy. Buď a nebo, a nebo obojí, takhle. Jakože to, ne, že to může splňovat tak i tak. Hmm. Tam je jedin, já jsem si tady i vypsal všech tu kvalifikaci, kde vlastně je to, to jedno X je nudný, 2x je neškodný, lomeno lze ochočit, 3x znamená, že kompetentní kouzelník by ho měl zvládnout, 4x je nebezpečný, lomeno vyžaduje odborné znalosti, lomeno zkušený kouzelník si s ním poradí, a 5x je prokazatelný zabiják kouzelníků, lomeno tvor neschopný ochočení a výcviku. Tak tohle jsou první informace. Tohle je těžký, protože trpaslíka bych klidně dala do kategorie 3, protože kouše. Že? A docela hodně a často. Ale já si pořád jako neškodný tam... Všichni jsou neškodní, teda tím pádem. Nebo to Nebo je... Já... To je těžký. Ale jako kdybych to dělala samozřejmě pocitově, tak bych tam asi dala toho gůla do té dvojky. Ale nevím vlastně proč, protože to je čistě na základě mytologie, na základě toho, že v mytologii bývá popisován spíš jako škodný. Ale v Harry potrovy, co my víme, tak je naprosto neškodný. A, ale zase, kdybych měla, ale já bych, i, i kdybych měla Brát tu kategorii jako, že není nudný, tak bych pořádala prostě toho hrabáka, protože ten jediný z nich vlastně není nudný. Trpaslíci jenom žerou a koušou, gulové sedí na půdě a tlustočervové se hrabou v lině. Takže pokud to nebude dobře, tak si ale myslím, že by to měli přepsat a budu mu se toho hrabáka dát. I když mi trošku připadá, že mi napovídá, že by ho nedávala. Ale doufám, že to bude nápověda, nenápověda, jako dělal právě pán Čech. A zkusím dát hrabáka. Takže dáme hrabéčku. Lustočerv byl asi jasný, tam nebylo o čem. Ghoul pro mě překvapivě opravdu je v kategorii 1 X, tedy jako nudný. Zároveň teda je to zvláštní vzhledem k tomu, že lze ochočit. Ale tentokrát jsem měl být tím hodným panem Čechem a chtěl jsem ti napovědět, že správná odpověď je opravdu D. Trpas. Což teda já upřímně nechápu proč. Fakt tomu nerozumím, ale je to tak. Tak vidíš já si to tady schválně otevřu, mám tady pdf -ko. Já vůbec ani přemýšlím, jestli tam je třeba napsaná nějaká jako informace, která by měla být jako důvodem toho, ale opravdu je to tak, trpaslík má hodnocení 2x, zatímco ghoul a překvapivý hrabák, což mi přijde jako vlastně asi nejužitečnější z těch zvířat a rozhodně teda není nutné, tak má opravdu hodnocení 1x. Navíc ještě já, když jsem si to jako uvěřoval, tak mě napadlo, že hrabák jako celkem se pokusil paní Ambridžové ukousnout prsty a podobné věci, takže taky mi nepřijde úplně neškodný teda. Hmm, je dokáže pravda. dokáže ale on podhrabat to... barák a podobně. Ono jde o to, kdy, že, že, myslím si, že fantastická zvířata vyšla mezi čtvrtkou a pětkou. jestli se nepletu v těch třech letech, co Mně si dala. Možná. autorka. Ona si dala totiž tři roky vlastně, nebo ne oraz, Ona celou dobu říkala, že ty knížky psala, ale nejdelší předěl byl mezi čtverkou a pětkou. Tam byly skoro tři roky. A já mám pocit, že ona právě v průběhu těch tří let vydala mimo jiné i fantastická zvířata a, a konferbál v průběhu je, věku. Je to nějak tak? Ty knížky nevyšly až úplně po vydání, vydání všeho. A jo, No a tam jde o to, že Hrabák je vlastně zmíněn jenom ve čtverce a tam vlastně jenom se lípe v a není tam ničím zajímavý extra. To hmm, ale, Což vlastně on v té původní série moc není, že jo? To až hmm. potom ve fantastických zvířatech ho trošku víc rozvádějí je. a tam podle mě začíná být zajímavější. Je to, je to, možné, ale stejně si myslím, že tam od Hagrida zazní, že dokáže podhrabat celý dům a, a, dokáže ho zničit. Takže i tak bych čekal, že, že třeba tohleto zvíře. Nebo já osobně bych tady z těchto rozhodně jako viděl v té kategorii i tak spíš gula hrabáka než, než trpaslíka. Ale podle učebnice to bylo tedy takto. Uh, a no, právě šoupla ještě klidně do, do tří do X, protože neškodný není, ničí zahradu a ještě kouše. A je to už vlastně jako škůdce. Ale je, oni to, to, hodnocení tam v té učebnici je různý. Jak jsem mi zpracovávala, tak jsem viděla, že to prostě různě lítá. Že tam jako, někdy to je humor, že někdy je zvíře, který vypadá velice jako neškodně, tak má vysoké hodnocení, protože je tam že hra s tím, že vlastně tak zase tak neškodné není. Ale většinou mi přišlo takové docela náhodné, že většina z nich měla 2x, 3x prostě. Jo, většina jich bude mít tady v téhle kategorii. Já vím, že taky jsem dělal nějaké video, kde jsem zpracovával ty nejméně nebezpečné tvory a vím, že jich tam bylo hodně, které měly kolem těch dvou, třech, že tam to bylo jako běžný počet, že vlastně si myslím, že možná tam dokonce jako s jedním x jich nebude ani 5, 6, že jich bude tak mm. jako málo že bohužel tahle ta otázka, kde jsem doufal, že když tak ti třeba bude zbývat ten Google, že by ti pomohl, nebo učebnice tam za tebou určitě taky někde se nachází, tak ta by ti určitě pomohla, ale nestalo se, je to škoda, ale dvanáctá otázka je fantastický výkon, co si budeme povídat. A my se můžeme podívat na poslední tři, už teda mimo soutěž. Ta třináctá zní, kolik knih Zlatoslava Logharta si museli studenti pořídit podle seznamu ze školy? Buď za A5, za B6, za C7, anebo za D8. Já je zkusím vyjmenovat, asi to bude nejrychlejší. Já jako zase uh, čistě instinktivně bych dala sedm, protože většinou, když nevíš, tak je to sedm nebo tři v Hrem potrově. Potterovi. <laughs> je to takový zlatý pravidlo. Takže si myslím, že to je sedm. Ale já, co si vzpomenu, tak jsou to toulky z troly, uh, nějaký cesty s čarodějnicemi nebo tak, pak je tam... Uh, beseda z banší. <laughs> já nevím. <laughs> Já jsem totiž vymyslela, vymýšlela alternativní názvy, takže jsem samozřejmě mezi tím zapomněla ty původní. Myslím si, že to osmých není určitě, ale sedm mi připadá poměrně hodně. Možná bych si klidně myslela. Jo, já už vím, jejich šest. Budu za B šest, protože sedmá je mé kouzelné já. Uh, není to tak, jejich sedm. Sakra. jejich sedm a osmá právě na to zmatení mělo být to mé kouzelné já. Konkrétně je to souboj se smrtonožkou, což říkáš, to je beseda s banší, tím pádem. Jo. Genius a gulové, čtrnáct dní s čarodějnicemi, toulky s troly, cestování s upíry, výlety s vlkodlaky a jaros s jetým. No jo, já rozjetím, jak jsem mohla zapomenout. <laughs> ale líbí se mi zase, musím tady pochválit jednoznačně překlad do češtiny, protože tam je krásná hra s těmi jako, písmeny, že vlastně skoro všechno začíná vždycky na co nejvíc stejných písmen v, tě, v tom pojmu souboj se smrtnožkou, genius, agulové a tak dále. Jediné, co tak asi cestování z upíry, úplně nevíš, ne, nebylo jak udělat. Ale, ale jo, já si jsem nějakou variantu tedy našla, ale už si ji nepamatuju. Ale mám pocit, že... Ale je to těžký samozřejmě, protože vandrování z vampíry, tam šlo no, o to, to že oni používají, oni totiž používají vždycky upíra, mm -hmm. bratři letkové nepoužívají vampires, oni používají upír mm -hmm. a na u, to je těžký, no, ucaprtání se z upíry, <laughs> jako ale kdyby se použili ten vampír, tak by tam mohly být to vandrování potom, což je vlastně v podstatě stejný jako v angličtině, ale mně se hrozně líbí Jaros tam sice není, jako ten Y, ale Jaros Jety mi je moc hezký. Je, je to pěkné. Nevím, jak je to v originále teda, to netuším, to si nepamatuju. Ale... No, to je taky ne. To je to je zajímavý. Já, Já to ani tak... nevím, je vlastně vůbec Jety, protože taky na Y... Hmm? Hm. Nevím. Já nevím vůbec, protože já jako anglický přezna, překlad, zase já, jako původní verzi, já zase moc neznám. Já jsem to nikdy mm. nečetl v originále a uh, krom, já jsem asi ani nikdy neviděl v originále, takže uh, mm. tím, jak to mám od, od malička spojené s tou češtinou, tak, tak bych to nevěděl. Tady, tady ta otázka byla. Jak říkám, jsem se snažil tam dát těch osm právě proto, že by někdo mohl započítat tu ten jeho životopis, který sice byl jeho osmou knihou, ale nepatřil do těch osnov, kterou měli napsanou vlastně studenti na pergamenu, když nakupovali na příčné ulici. A to se divím, že si ji tam nedal taky. Hmm, jako je to zvláštní. Ale možná, jestli ji zrovna nevydával, já teď nevím, jak to bylo s tou autogramou. Vydával. No, no, no. On ji zrovna vydával, tak právě novinka. tak. Že od nejdražší. To neudělal moc takticky. Hmm. Špatný no, no, obchodník. No, no, no. Přesně. mohl mít vyprodáno. <laughs> no, on vyprodal i tak a nakonec mu to za rok bylo úplně ničemu, takže... Hmm. Teď, teď už je to v jeho případě úplně jedno, kolik toho prodal. My se podíváme ještě teda mimo soutěž na poslední dvě otázky. Ta čtrnáctá zní, z jakého materiálu je klepadlo ve tvaru orla, které je ve dve, na dveřích společenské místnosti Havraspáru? Buď ze železa, za B ze stříbra, za C z bronzu, anebo za D ze zlata? No tak jestli není bronzové, tak tohle je geniální chyták. Ale já jsem přesvědčená o tom, že je bronzové, protože bronzová je barva Havraspáru. Tak jestli ne... Tak to je teda přehlédnutí ze strany autorky. Takže... Je, to bronzové, je bronzové, je to tak. Ale škoda, kdyby to byl chyták, tak to bych ukradla tuhle z tu otázku, protože to, to by bylo, kdyby bylo třeba zlaté, tak to by byl perfektní chyták do kvízu. Já jsem si třeba, než jsem jako... Teď, když jsem to poslouchal naposledy, tak kvůli tomu jsem si to vybral tu otázku, ale já bych si asi typl, že je třeba ze stříbra, no? že bych si asi, asi bych ten bronz já třeba nedal, ale, ale je to správná odpověď. Bylo z bronzu, zase je to Opravdu už otázka pro uh, znalce, dá se říct, protože tady tohle samozřejmě se v celém příběhu objeví pouze a pouze jednou, jedinkrát a to v závěru ono, sedmé knihy. Ono to je, že jo, protože Havraspár má modrou a bronzovou, protože modrá, že jo, jako obloha a bronzová, jako orlí pera. Že orly jsou bronzoví, což já jsem si hledala, protože jsem si říkala, proč mají sakra bronzovou zrovna. Tak je to kvůli tomu, že je tam ten jejich vlastně ve znaku mají toho Orla, což dneska se trošku pozapomíná kvůli filmům. Jak ta bronzová barva? Protože mm -hmm. já mám pocit, mm -hmm. že máš tam... dokonce na sobě erb, je máš tam u té modré bronzovou nebo stříbrnou? No, je to taková žlutá, bych řekl. No. Je, je mm -hmm. to tak, oni jako tu bronzovou vlastně nepoužívají, ani mm -hmm. u těch, u těch merchů. Já si myslím, že to je spíš jako modrá, možná i ta stříbrná, bych řekl, že spíš bude s, s tou. Jo nebo bílá barva možná i spíš. Ne, šim, to bude, to bude modrá a černá, protože oni používají nebo. Tu bránu místo orla. Mm -hmm, na ten bronz možná trošku pozapomíná no, skrz tady tohle. Je to pravda, je to pravda, e, pro, i vlastně minule jsme se o tom bavili s Ivochem, že, že je to vlastně tak, jako já jsem mu tam vlastně dával otázku, že jo, na, na, na Havrana, že jo, ve znaku, tak e, to je věc, kterou spousta lidí si může neuvědomit, právě vlastně i v tom původním překladu je to takhle, ale bavili jsme se o tom, že tam vlastně to vychází, že to je výraz pro černou barvu z nějaké jiné, myslím, že nebo pro barvu, to Raven, že to není případ. Raven se používá v angličtině i jako označení barvy. Třeba když má někdo černý vlasy, tak jsou Raven. Ale vychází havraní. to z havraní vlasy, no. Ale barvu si tady klepadla, trefila přesně a správně. A poslední otázka se bude týkat autorky samotné tohoto díla. U otázky 15. bych se ptal. Kolik letos v červenci oslavila autorka Harryho Pottera J.K. Rowlingová? Tedy samozřejmě let buď 55 za B57, za C59 a nebo 61. Tady budu muset zase si to spočítat. Ona je ročník, teď doufám, že se neseknou 64. To znamená 6 je 70 plus 30, to je 30. Že že to budu muset zase napsat, ne? Tak takže do 70 je to 6. Pak máme takže 36 plus 20, to je 56 plus 4 je 50, 60 bych řekla, což tady vůbec není. Protože záleží, kdy... jo, letos v červenci. Hmm. Já tě nebudu trápit, máš o jeden rok uh, špatně údaj. Pokud mám Taky já správné údaj, všem... 65. Deva... Já mám napsané na datum narození 31. července 1965. Jejtom no, ono kongruje... je to blbý, no. promiň, ale moje mamka je totiž 63 nebo 64. A je teda tím pádem moje mamka 64, protože já vím, že mamka je o rok starší. Takže já to odpočítávám, ne, že bych věděla jako datum narození autorky takhle z hlavy, ale z okolností je stejně stará jako moje máma. Takže o rok. Akorát já jsem si špatně pamatovala datum na narození mojej mámy. Jo, tak je to, je to, v jejím případě, ona je J.K. Rowlingová, je ročník 1965. Konkrétně 31. července, což jestli se nepletu, není to narození Harryho Pottera? Je to tak. Mají stejné narozeniny. Ano, a 30. je ne myslím. No, nějak tak, v červenci, oni na konci. Jsou nějak, asi oni jsou nějak, myslím, že snad, jestli jsou dokonce o den. Tak tohle by mm. byla poslední otázka, kde by se možná dopočítala, nebo minimálně si byla mezi dvěma posledními možnostmi. Musela by se rozhodnout. A nevím, jestli by si ty že už jí 60 bylo, nebo nebylo. Asi bych ty že nebylo, protože si myslím, že kdyby slavila 60, že to Že chvíli. To věděla. Mm. Že se o tom bude někde zmiňovat, a ke mně se takovéhle věci většinou nějak dostávají. Takže. Bych asi typla 59, ale to teďka machruju, když to vím. <laughs> no, machrovat můžeš i tak, protože soutěží si prošla velice dobře. Zastavila tě teda otázka 12., která byla tak trošičku chyták a opravdu spíš pro ty, co mají rádi tady tyhle ty učebnice. A to uh, asi není případ úplně každého. Já vím i, že spousta lidí o nich ani neví, že se dají vůbec takhle sehnat jako doplňková četba k Harrymu Potrovi. A jinak si myslím, že těch správných odpovědí i v těch vlastně posledních otázkách si měla většinu, takže naprosto skvělý výkon. Díky. A já děkuji za skvělý vytvořený kvíz. Kví, oh, pardon. <laughs> za skvěle vytvořený kvíz. Děkuji, děkuji. Tak doufám, že si budou pochvalovat i diváci, kteří se na dnešní epizodu dívali. My vám moc děkujeme, že jste se dokoukali až sem do konce. Doufáme, že jste se s námi tady bavili nějakou tu tři čtvrtě hodinku, kolik nám to zabralo, než jsme došli na konec dnešního kvízu, dnešního milionáře. Sice jsme nedosáhli na úplné vítězství, ale myslím si, že to byla velice zábavná soutěžní hra a jsem rád, že mohla takhle proběhnout. Já taky.